No takže pánové, musím na rovinu říct, že to bylo opravdu velice obtížné, ale v tuto chvíli vás konečně vítám u další epizody z novinky od Firefly Studios, zvané Stronghold Warlords, na tomto kanále. Už je to prakticky pátá epizoda a jak jste si mohli všimnout, v minulé epizodě se to opravdu kompletně posralo. A to myslím doslovně. To kvůli tomu, že jsme nestíhali nápor jednotek a ztratili jsme prakticky všechna naše území a byli jsme rozdrceni. Proto jsem tak trošičku získával nové zkušenosti a budoval svůj Sigma Grindset, aby jsme se dostali dále a mohli konečně čelit nepřátelským vojskům, což se mi nakonec podařilo. Ne nadarmo se tomu říká Stronghold. Proto jsem začal budovat ty nejsilnější pevnosti, které jdou, abych získal konečně nadvládu nad svým územím. Nepřátelé nemají šanci se ani dostat k našim hradbám v tuto chvíli, což je perfekto. A jsem za to opravdu velice rád. Bylo to náročný, dělal jsem to na potřetí pokus, prakticky jsem tady strávil toho 3 hodiny, ale nakonec se mi to podařilo a vy v tuto chvíli můžete vidět, jak to vlastně vypadá. Já vám to tady ukážu. Prakticky mějte jednotky opravdu všude tady, dejte si pár tady těch střel tady, aby vlastně každá jednotka, která se dostane sem, zemřela právě zde, než se vůbec dostane k vašim hradbám. Nakonec tady tohleto úplně kompletně zaspamujte tou nejsilnější pěchotou od lukostřelcama, aby střílili na každého vojáka, který se přiblíží sem, protože než oni sem dojdou kvůli tomu, že tady je voda, tak se jich chcípnou. Což je paráda, protože se to opravdu hodí. No a nakonec samozřejmě vybudujte pořádný ekonomický systém, který vám zajistí velké množství financí. A když říkám velké množství, myslím opravdu velké, protože stačí prodávat tady tyhle ty věcičky a získáte takových prachů, že nebudete vidět ani co s nima. Tím pádem já si tady vybuduju další střílnu, která nám pomůže samozřejmě tady v tuchy bránit naše pevnosti. A nakonec budeme muset získat ještě další dřevo, takže pošleme si pro kámen, pošleme si pro dřevo, pro kámen a dřevo. Tím pádem oni nám dovezou všechno na náš sklad a já budu people happy. Nakonec samozřejmě tady dáme ještě quarry, který nám zajistí, že budeme mít aspoň kámen ještě navíc, protože to se vždycky hodí. Teď si to sem pěkně prcneme a získáme ještě více kamene. A nakonec prodáme nějakou tu rýži a získáme ještě nějaké finance. Jinak z Texas mám 216 kaček, můžu tady dát ještě další baráček, to znamená, že bych dostal tady Final House a získám tím pádem 56 obyvatel, což mi dá ještě více obyvatel, který budou muset platit daně, což je paráda, hlavně rekruty, který jsou vždycky důležitý, na rovinu říkám. A ano, tyhle misi jsem si všiml, můžete kupovat zbraně, což je paráda, protože zbraně jste nemohli kupovat předtím a vlastně si můžete kompletně vysrat na výrobu, protože výroba je strašně pomalá a v téhle misi se půjde na rychlost. Tím pádem nebudete se muset jako dělat nějakým způsobem defensivu, ale prostě potřebujete nějakým způsobem, aby to fungovalo. Což bude trošku náročný, na rovinu říkám, ne každý to dá, ale tuhle misi si užívám na nejtěžší obtížnost. Takže ano, Indiáne, Vortexe, Gamesáci. Ono to není tak těžký. Tak, já vím, už si dělám ze srandu z nich už 3 epizody naspátek, ale ono to je tak vtipný si dělat srandu z recenzentů, který prakticky hru hrajou na nejlehčí obtížnost, pak si stěžují, že to je strašně moc jednoduchý. Tak, já to vidím na to, že samozřejmě tady dáme Rice Field, který nám aspoň zajistí ještě další prachy, že více peněz se hodí, ale vlastně už tady nemám žádný místo, což je to za sere, ale nedá se nic dělat. Nakonec, samozřejmě máme tady ještě nějaké těžiče kamene a dřeva, který nám tady aspoň něco těží a já budu potřebovat ušetřit další prachy na toto, na další konzulát, takže si prtneme další konzulát, který nám zajistí ještě větší generaci. Můžete tady samozřejmě generovat ještě více tady těchto svých věcí, ale já tady nechám tohle. Dám si tady poslat dřevo a získáme co nejvíc goods do našich skladů a můžete vidět, už tady vidíte tuhle bitvu, tady stačí jenom fakt jako koukat a můžete vidět, že vlastně oni se nedostanou ani ke mně, protože dostanou totální klepec. A teď přichází další armáda, která dostane ještě větší klepec, protože já tady budu mít tyhle střílny, které budou olala střílet šípy. Ano, já pánové, střílíme tady šípy, dáme tady útočný režim. Oni nemůžou, to je škoda. Takže, já se podívám sem, kde nám tady samozřejmě vyděláváme na tom a máme docela dost velký množství financí, takže si nakoupíme pár ještě šípů a děláme aspoň nějaký lukostřelce, protože ty jsou aspoň k něčemu a nestojí totálně za veliš prdel. A nakonec tady máme aspoň tohle, takže tady máme vojáku 50 lukostřelců, nemáme tady 50, je 38, kde zmizeli těch pár, oni mi zabili všechny, že jo, takže posílám si sem pěchotu, naverbuju zpátky jednotky a pošleme si tam všechny. Takže dáme tady pěkně tak a uděláme si tady pořádnou armádu. Můžete vidět, že tady se vešlo 38, což je paráda, ale budete potřebovat ještě další samozřejmě bojovníky se šípama a hlavně s kopíma, protože ty jsou docela dost tady užitečný, hlavně kvůli tomu, že potřebujeme, aby se nedostali k nám ani jednotky jejich a tohle se vyplatí. Tak, ale už tady střílíme i těma raketama, to znamená, že tady si dáme rakety, aby střílili ještě rychleji, protože čím víc raket znamená, tím víc bude samozřejmě bojovníků efektivnějších a bude moci samozřejmě zabíjet kohokoliv.
Takže tak, a vypadá to na to, že v tu chvíli jsme konečně to dali, takže dáme si sem ještě poslat pichotu. Já si sem pošlu teda kopiníky, protože ty jsou aspoň něčemu. Oni nejsou tak silný, ale jako na rovinu říkám, jsou to prostě takový ty jednotky, které jsou narážecí a úplně v pohodě vám tady pomůžou, když potřebujete, jo? Takže na rovinu říkám, docela se hodí. Nejsou tak dobrý, nejsou úplně úžasný, ale dokážou zdržet tu jednotku dřív, než se k vám dostanu. To znamená, že vy vlastně můžete pobít nějaké jednotky, než oni se vlastně dostanou do vašeho hradu, což je paráda a nemusíte vlastně tím pádem ztrácet velké množství pěšáků. Jako třeba teď já, když jsem já idiot tady ztratil velké množství vojáků, kvůli tomu, že vlastně idiot jsem tady dal, aby všechny jednotky byly tam. Takže lukostřelci, pojďte nahor. Jsou tady kopinici? Jo, ty jsou tady. Takže budete držet tady jednotku a vy tady střílíte. Takže tady necháme střílet, můžete vidět, že fakt jednotky tady chcípají, jako na rovinu říkám, trošičku tady zdechají, ale moje taky jednotky zdechají, takže já tady pěkně stáhnu, protože mi tady dělají docela velký problémky. Hlavně kvůli tomu, že ty blbečci nedokážou střílit, takže potřebujete střílit jste. Střílejte chlapi, střílejte, všichni střílejte do nich, pojďte do vzíbíjet je. Musíme tady zničit tady tyhle ty střelce, jinak mi tady zabije všechno. Tak palte do nich chlapi, palte do nich, zapte tam. Jedu, sakra! Střílejte do nich, když vás tady zabijou, ne? Tak palte, palte, palte. Už tady střílejte se šípy. Ale oni nemají šanci, protože jsme za šutrama. Tak nice. Tak palte do nich. Oni mi taky zranili pár vojáků, ale nám se podařilo tady pušnout. Tím pádem už bychom mohli samozřejmě pušovat dále. Což by bylo docela fajn, protože už bychom se mohli dostat dál a nestratili ani jednotku. Takže budeme tady pušovat a dostaneme se dovnitř a dostaneme se tak daleko, že dokážeme už konečně nepřítele zneškodit. Já si tím pádem koupím asi pár seker, že na to prachy mám. Nakoupíme si pár sekerníků, který pošleme na tu druhou frontu, aby se nám tady nerozpadla. A tady samozřejmě můžete vidět, že ajíčko se zaseklo, paráda. Běžte dovnitř. Arrows, ty půjdete sem, aby stříhli aspoň. A necháme tady bojovníky, aby bojovali, takže pojďte do nich, tady pošleme ten zbytek na tyhle jednotky, který zmasakrují lorda tady. Tím pádem můžete vidět, paráda, vítězství je naše, ano, vítězství je pánové naše, posuneme sem ještě docela další jednotky a budeme potřebovat ještě více jednotek, takže já sem pošlu, pěkně. Wood, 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 wood needed. Tak mám to tam, pěkně pořádné množství vojáků, tady pošleme něco dalšího. A ještě kopiníky, protože víc kopiníků znamená větší slávu vojenské síly naší čínské říše. Tak jdeme tam, vy půjdete dolů, kopiníky nepotřebujeme tady. Říkám, kopiníky nepotřebujeme tady, a oni se zasekli. Aha, tak pojďte dolů všichni. A já potřebuji nahoře jenom ty lukostřelce, takže lukostřelci pojďte nahoru, budete potřebovat tady. A já to udělám tak, že tam pošlu prdně jenom pátích vojáků, pošlu tam jenom takhle, aby se tam dostali co nejrychlejš. Potom tam pošleme znova ty jednotky a pak tam pošleme ještě víc těch jednotek, ať se tam pěkně nadspou. Protože čím více jich tam nadspe, tím lépe, protože pro nás to bude znamenat, že naše jednotky se budou moci samozřejmě tam úplně totálně zaseknout a nikdo se nedostane ani nahoru, ani dolů. Aaaa, přichází armáda! Tak to je docela velká sranda. Tak, potřebuji tady aspoň nějaký lukostřelce, hlavně potřebuji tady další střelce s šípama, takže pojďte dovnitř. Pár ještě těhle borců tady pošleme. Ať je tady máme, protože samozřejmě více kopiníků se hodí a já si je pošlu teda všechny sem. Protože kopiníci dokážou zastavit tady tu armádu, která na mě půjde. A co se znamená, že když se zastaví, no že prostě se nedostanou ke mně. Což je vždycky fajn, protože potom nestrácíte zbytečně jednotky. Půjdeme nahoru, ať se tady aspoň můžou střílet, chlapi to jsou narvaný jak sardinky. Ale nevadí, my aspoň trošičku získáme tím pádem oportunitu tady, takže. Vy můžete střílet taky, že dáme atak, oni nemůžou, oni jsou úplně takový to, ale já nemůžu střílet, chápeš? Tak palte všichni. Mám vás tady 43, byste měli zvládnout úplně v pohodě tu útočnou sílu. Tak, pojď jsme tady potřebujeme poslat pichotu, takže pošleme sem, oh, já mám tolik rýže, jo. Já mám tolik rýže, že můžu prodat, nice. Prodáme i tohle. Tak, získáme tím parádem práchy, co potřebuju. A já si tady určitě dám lukostřelci. Sekerníci a pak si tam pošleme. Tím pádem tady borci už bojujou, lukostřelci střílí, takže běžte do nich, prosím. Zastřelte tam ty borce, který jsou nahoře. Ty mě docela serou, takže běžte do nich, zapte je tam. Zkuste do nich střílet, co to nejrychleji jde, aby mi nezabíjeli moji pichotu drahocenou. Která je vážně drahá, ona jako fakt ta pichota, kterou jsem tady měl byla. Oni jsou jako levní, jo, oni jsou to jen prostě pikeníři, takže jsou úplně k ničemu. To je, když jste hráli Stronghold jedničku a měli jste kopníky. Jediná věc, proč lidi kupovali kopinický výbavu a já jako výrobce kopiníků, nebylo proto, že byli jako dobrý. Bylo to, když se dali prodat za velký prachy, ty jejich kopí a byli jste vydělečný jak prase.
Takže to je asi jediný důvod, proč to někdo kupoval. Jinak to bylo úplně k ničemu a nikdo to nechtěl používat. Takže pošleme tady zbytečně jednotku ještě. Teda tady bude bojovat. Nechci ztratit ani jednu tuhle píčovinu. Takže doufám, že ty borci se nezaseknou. Nemůžu, že mi se zaseknou, no, když oni střílej, oni musí na chvilku vystřelit. Takže pardon, pánové, tady se nedostanete ani za milion. A tady nám přijde další armáda. Ty vole, kolik vás tady přišlo. No ne ne, tak tady přichází další armáda. Já je tady zaseknu s dovolením, protože nechci, aby mi zbytečně umíraly jednotky. Takže palte do ní. Zapte je tam všechny. Vyhlaďte je. A vypadá to na to, že můžeme aspoň si poslat další prachy. Potřebujeme tady nějaký stony, potřebujeme tohleto. A potřebujeme obsadit ty lordy. Což by byl žádný problém, teď by se mi stačilo tady jen čekat a budeme vyhrát, jo, jako vyhrajeme tady. Tady se jenom prostě dobývají jak Spartani, nebo ne Spartani, tady se dobývají jak Peršani. Takže jako tady podle mě nebude problém. Já se tady zasekl instantně, ajíčko prostě, nejrychlejší cesta. To je taková ta věc, kdy prostě vy víte, že to ajíčko je úplně tupý. A vy ho vlastně totálně zalagujete. To jsem dělal v jedničkách, když tam byla ta mise s tou Krysou. Jak oni chodili prostě jednou cestou, tak jsem do něj vždycky kropil. A oni pak nevěděli, kudy mají jít. Tak já si sem pošlu teda další vojsko. A určitě bych mohl samozřejmě dobít toho nepřítele, to už nebude potřeba, protože to vyblhání pak bude. A potřebujeme teda kámen, potřebujeme teda jenom dřevo a kámen si u něj pošleme. Takže kámen za chvilku bude poslán, všechno bude pošláno, takže není problém. A já bych to viděl na to lidi, že zrychlíme trošku hru, protože nechcete čekat. No takže dáme pánové, mám to konečně hotový a dokončili jsme tím pádem tuhle tu misi. Nebylo to tak těžký, podle mě, vůbec to nebylo na ty 4 pokusy, ale povedlo se nám to tím pádem konec mise. A dáme si tím pádem další, dámy a pánové, misi, poslední mise Citadela. Tohle bude do prdele velká misa a já nechci, počkej, survive, prepare for the defection, survive, defend. OK, tím pádem dáme star mission a uvidíme, co na nás čeká. No, vypadá to lidi na to, že v tuhle chvíli máme opravdu velice náročnou misi. Budeme muset bránit naší pevnost před armádami. Ty vole, tak tohle bude velký průser, protože tyhle armády budou fakt obrovský. Takže budeme muset jako trošičku fungovat na tom, že budeme si muset velice rychle vybrat místo, kde budeme samozřejmě těžit stone a nějakým způsobem vydělávat. Ale já to vidím na to, že moc toho jako tady nemáme, no. Yikes, máme tady jenom tady to dřevo, tak já si hodím tady tohle, abychom získali ještě více stone. Tady odsud asi útočí budou. A oni budou točit odsud. Oni budou točit čure! Oni budou točit čure, to mě poser! Jako fakt, to mi budou utečit čude? No ne, ne, tak hele, no vypadá to na to, že tohle bude docela velice náročná mise, nevím, pánové, velice náročná. Takže máme na co těšit. Takže, já jsem jednotky. Jsi tady zaseklý, kurně. Ok, potřebuji něco jednotku tady. Takže lukostřelci, pojďte sem, tak. A já budu muset velice rychle tady budovat naší, jako trošku funkční ekonomiku na rýži. Protože budeme jak Japonci, budeme produkovat tolik rýže, že budeme na tom vydělávat. Takhle. Pojď sem, výdělek rýže, prostě rýže je výdělek a rýže znamená peníze, takže dáme tady pěkně prachy, ať se nám tady nějak dávají, protože peněz není nikdy dost a já si tady zvednu daně, abych dostal aspoň finance, který potřebuju a můžu nakupovat aspoň dřevo. Můžu koupit dřevo, nice. Takže potřebuji dřevo, abych se získal aspoň ty haty. Takže já dám tady hata. Hat bude tady. Tady bude hat. Tak, jedna hat. Tím pádem samozřejmě dostaneme aspoň trošku budujících obyvatel, aby jsme mohli samozřejmě nějakým způsobem fungovat jako armáda. Já si tady postavím tady tím pádem lukostřelce, který budou bránit naše hradby a určitě budou funkční, vůbec nebudou rozbitý. Tak, potřebu, aby bylo tady hromady, ale hromady bojovníků. Tady mám nějaký sekerníky a na to jim 7 dní, ty vole 7 dní na přípravu jim kompletní bitvy. Já se z toho posedu. No ne, pánové, já se z toho posedu, to bude těžké jak svině. Takže. Potřebuji hodně rychle dřevo, potřebuji hromady kamene, takže doufám, že budu vozit kámen co nejrychleji, že to chlapi jde, abych získal nějaký prachy, protože ten kámen se dá prodat a to pak dostanete finance. A máme tím pádem jako tady vyhrát tuhle bitvu, která bude skoro totálně jako masakrozně zničující. Ale my to dáme, my to dámy a pánové dáme. Takže určitě já se připravím velice těsně a tvrdě. Takže tak, dáme tady ještě pár okostřelců, by tady bojovali lépe, že jo, protože víc okostřelců znamená větší šance přežití. Nějaký rice máme, máme tady dokonce i tady tu věcičku, takže prodáme nějakou tu zeleninku, získáme penízky, protože zeleninka znamená finance a finance znamená více peněz a vojáků, takže určitě nakoupíme. Koupíme si tady pár okostřelců. Protože lukostřelci stejně tady budou jenom bojovat, jo, tady nikdo jiný bojovat nebude, to prostě budou lukostřelci. Tady prostě nikdo jiný nebude. Tady budeme prostě jenom bojovat o naše hradiště tím, že budeme střílet lukostřelcema. Tady nebudeme nic jako dělat extrémního, tady prostě budeme střílet a zabíjet co nejrychleji, to jde.
A vypadá to, že oni budou chodit jenom odsud, ne? Já nevím, odkud půjdou. Buď půjdou odsud. Tady má A, tady je symbol. Stronghold symbol. Tady odsud budou chodit. Tady odsud nemůžou. Tady odsud můžou. OK, tady budou chodit. Tím pádem oni ty dementi budou chodit tady. Pak budou chodit tady. A nakonec budou chodit tady. Ty vole, odkud ještě půjdou? Půjdete mi ještě do prdele vlíct normálně? Tak to bude hrozné. Tady mám aspoň těch pár lukostřelců, ale i tak je to málo. Sekerníky budeme dávat teda sem. A musím si připravit teda na útok, který bude fakt jako určitě fatál. Fatál matál. Tak já si potřebuji dát tady ještě peníze, abych získal rychle finance, protože potřebuji veliké množství financí a tyhle si otroci, teda pardon, naši obyvatelé, budou dávat aspoň nějaký prachy. Takže prodám nějaký shooter, který teď nepotřebuji, protože potřebuji přijít lukostřelce. Nakupíme pár střelců, který jsou důležitý, takže pár. Mám pár, ale ono mi dá 7, takže nice. Aspoň něco. A já potřebuji, abyste šli do věží, protože když jste ve věžích, tak stojíte dále. Což znamená, že oni mají pak větší dostřel a můžou zabíjet lépe. Takže určitě necháme nějak takhle. Vás můžu sundat z těch hradeb? Nemůžu. Ale můžu vás tady nechat kvůli té věci, co tady máte. OK. Tím pádem. Já budu potřebovat, aby tady udělali tohle. Tady už to není potřeba. Co tady mám jednu věc, tady máme, ale tady nemáme nic. Takže já potřebuji, tady byla jedna. To jsou co? Je to jsou holding. Aha, tak to je můj pojek hovnu. Já myslím, že to je taková ta věcička, co vám schazuje to dřevo. To bylo úplně mega geniální, když jsem hrával Stronghold dvojky nebo jedničky, jak se tam mohli skopnout to dřevo. A oni všichni chcípli a tady to není. Jaj. Ty vole, tam to úplně geniálně bylo udělaný, proč to tady není? Já jsem to miloval, do prdele, kurňa. Tak, já prodám aspoň Rice. A získám prachy. Protože finance jsou důležitý. Zvětším tady jako příděl rýže, protože můžu. Aspoň získám finance. A můžu si dostat armádu? Můžu. Tím pádem já mám tady vojsko, které na mě za ně bude bojovat. A vypadá to na to, že bychom měli mít 20 goldů navíc. Nice. Víc peněz. More. Tak, potřebuji tady, hele, koupíme luko. Půjdeme sekiry. Protože sekir mám hromady a nejsou potřebný. Víme luky. Tady jako vážně pojedeme na lukostřelce, tady nepojedeme na nic. Tady prostě budeme střílet, co to nejrychlejš jde, aby se vyhladili, co nejrychlejš to jde všechnu armádu, která se tady nachází, jo. Tady prostě nepojedeme na tomhle tom způsobu. Tady prostě budeme jim kropit. Tady budeme kropit normálně, jak Vietnamce na palmem. Prostě my to na ně budeme házet. Je to jasný? Házet. Všechno. Normálně my je tady upálíme. Je fakt ty ťongy. Tak hele, máme tady v tuchy samozřejmě velký množství, tady tohle z toho a tady tohle z toho, takže ještě možná koupit tady šipkaře. Ty ale nejsou tak dobrý, já potřebuji luky. Luky potřebuju. Všechny lukostřelce, které jsou potřebné, takže pojďte sem. Jenom lukostřelci. Jenom lukostřelci. Nic víc. Tady prostě šipky, ty jsou cool, když vám dojde armáda. Ale já nepotřebuji, aby docházela armáda, já potřebuji bojovat, takže šipky, výhoda. Šipka bude výhoda. Prodám tady kámen, jasně, můžu prodat šutr. Takže prodáme šutr, dostaneme prachy. Tím pádem já si můžu tady koupit další lukostřelce. Pojďte ke mně, chlapi. Více lukostřelců znamená větší armáda. Nice, pojďte sem. Je to tam, více armád. No ale dámy pánové, já bych to viděl na to, že v tu chvíli se vám pro tuto věc rozloučím. Doufám, že jsem viděl ze samotného Stronghold bylo. Pokud ano, můžete se dát like pod sdílením a samozřejmě v popisku máte nějaké odkazy na Instagram, Discord, bla, všichni to známe. A samozřejmě pokud chtít, můžete ten kanál také podpořit i finančně, pomocí členství. Stejně jako dělá Romanomi a to největším týrem členství. Potom samozřejmě Bambino, v neposlední řadě samozřejmě potom nakonec Petr Šus, Štěpán Zkoumal a Starge. Za což opravdu moc děkuji. Vážím si vaší podpory a já se s vámi loučím. Takže se uvidíme u další epizody s jménem Stronghold Warlords.